Na tábor jsem jezdil rád, až do tohoto roku, kdy mezi účastníky začaly kolovat řeči o tom, že když jeden z účastníků nedaleko tábora tragicky zemřel. Poslední táborový večer jsme seděli u ohně, hrály se písničky, všichni veselé zpívali, jako by na to nikdo nemyslel. Hej Oliver, zeptal se mě Roland, že ty se dnes budeš bát usnout. Proč bych měl, zeptal jsem se se strachem v hlase. Najednou Roland řekl, kdo z vás se odváží v noci do lesa? Nikdo neodpovídal. Tak tam půjdu sám. Roland došel k lesu. Všichni zadrželi dech. Naposledy se ohlédl a vstoupil do lesa. Čekali jsme, co se bude dít. Roland se stále nevracel. Dostal jsem strach. Ostatně napadlo, že uděláme skupinky a vydáme se Rolanda hledat. Pohybovali jsme se lesem nemečkem u sebe. Volali jsme Rolandovo jméno. Nikdo se však neozýval zpět. Jednou jsem zakopnul a upustil baterku. Rychle jsem ji popadnul. A když jsem zhlédl, thank you.